Ještě před pár lety asi by nikdo ze Zlínské zoologické zahrady si pomyslel, ani by si s tou myšlenkou asi nepohnal, že by mohla někdy Zlínská zoologická zahrada představit návštěvníkům tak vzácné zvířata, jako jsou vydry obrovské. Vydry obrovské patří opravdu nejen mezi nejvzácnější druhy savců naší planety, ale zároveň i k nejohroženějším, bohužel. Právě proto, že ty stavy v přírodě jsou velmi nízké, existují takzvané COVID programy nebo programy, které směřují k ochraně tohoto živočišného druhu. A ty jsou nebo mají působnost buď v domovině, to znamená v Jižní Americe, ale taky v rámci Evropy, v rámci evropských zoologických zahrad. Existuje program, který se nazývá Evropský záchovný program pro vydry obrovské. A dnes, já musím poupravit moji kolegyni, dnes je v tomto programu 38 zvířat a dneska už to není 10 zahrad, dneska je to 13 zahrad. 12. zahradou, pokud si pamatuju, mi přišla před týdnem zpráva, že se stala madridská zoologická zahrada a my jsme se stali 13. zoologickou zahradou, kde můžete vidět vydry obrovské, kde jinde samozřejmě nejsou. A těch žadatelů je opravdu, těch žadatelů ze strany zoologických zahrad, to jsou desítky a pro nás je to velké ocenění, že byla vybrána právě vaše Zlínská zoologická zahrada k tomu, aby jsme my vlastně dostali takzvanou rekomendaci, nebo aby jsme dostali nějaké doporučení, to jsme museli přesvědčit koordinátora o tom, že máme vhodné zoology, vhodné pracovníky pro to, aby mohli pracovat s takto vzácnými zvířaty a v neposlední řadě jim samozřejmě vybudovat takové prostředí, v kterém se budou cítit dobře. A já myslím, že dneska, když se podíváte na tuto expozici, tak já můžu opravdu, viděl jsem jich pár už expozic, které opravdu byly velké a nemáme se dneska opravdu za co stydět ve Zlínské zoologické zahradě, protože ten výběh je na standardní, jak co do prostoru, tak do takového přírodního charakteru, kterým určitě umožníme vydrám se dál rozvíjet a především uplatnit své přirozené vlastnosti, jakou je prostě asi tou největší jejich aktivita, protože vidí jsou opravdu neskutečně aktivní zvířata, nemá to hranic. Doufám, že zrovna dneska si nalehnou tady na kláru, ale věřím, že nám dokážou, co všechno umí. Oni už nám to dokazují vlastně ty doby, co jsou tady, protože když jsme plánovali tady tu expozici, tak jsme byli samozřejmě v kontaktu už s odborníky z Evropy, kde vybrama mají zkušenosti a ti nás ujistili, neexistuje žádná expozice, které by ještě vybry neunikly. No, já jim přeju obou klukům, aby se jim tady líbilo, aby to byli šťastní, aby byli zdraví, protože to zvířata hodně potřebují. A taky bych jim přál, aby jim přibyly nějaký holky tady. Já přeju hlavně zdraví, aby se jim nic nestalo, aby vám utíkali co nejmíň. Protože sice pro ně je to zábavný a dobrodružný, ale aby právě se nic nepřehodilo. No. Tak já už jenom asi připijím na naše kmotry, připijím na novou expozici, připijím na dva úžasné samečky a s dovolením připijím na Zlínskou zoologickou zahradu. Na zdraví.